Tak u mikrofonu máme Michala Vojáčka, trenéra domácích. Tak poprosím ho o stručné zhodnocení zápasu. Dnešní utkání bylo chvilkama trošku kostrbatý, přece jenom jsme měli teď hodně náročný program a hráli jsme pozdě večer ve všední den, takže to bylo na naší hře trošku hrát, znát, nicméně myslím si, že jsme utkání měli pod kontrolou, byli jsme docela slušní na balónku, kde jsme dominovali, škoda, že jsme se netlačili víc do koncovky, do střelby, gólu mohlo padnout určitě víc, ale tak jsem rád za důležitý body a i za to, že jsme si mohli vyzkoušet určitý věci jak v naší hře, tak zapojit další hráčky, takže utkání splnilo účel, který jsme od toho měli. U mikrofonu máme trenéra hostujících Florbalové akademie Mladá Boleslav a také ho poprosím o stručné zhodnocení zápasu. Tak dobrý den, druhý zápas ve dvou dnech. Dneska jsem trénoval úplně jiný tým než včera, po včerejším nevydařeném zápase a jsme si dost řekli v kabině a byl jsem zvědavý, jak se k tomu holky postaví a bylo vidět, že to nebyly úplně slova do zdi, že si to holky uvědomili a dneska prostě ten zápas odjezdili, makali. Ať jsme nevyhráli výsledkově a myslím si, že jsme celý zápas byli Bohemce na dostřel. Škoda neproměněného nájezdu, z některých zbytečných vyloučeních, ale pro nás sice výsledkově ne, ale psychicky pro ten tým to byla výhra. A doufám, že se to bude opakovat v dalších zápasech, protože tohle to potřebujeme, aby jsme začali makat jako tým, když se nám nedaří na hokejce. Děkuju. Tak u mikrofonu máme nejlepší hráčku hostujícího týmu Florbalové akademie Mladá Boleslav, Kláru Šimonovou. Poprosím tě o stručné zhodnocení zápasu a tvého výkonu. Tak dneska se mi chytalo dobře, zápasy myslím, že se nám povedl hlavně z té mentální stránky a když to takhle potáhneme do budoucna, tak to bude jenom lepší. Tak u mikrofonu máme nejlepší hráčku domácích, Lucku Vodičkovou. Také tebe poprosím o stručné zhodnocení zápasu a tvého výkonu. Tak mně se hrálo poměrně dobře, zápas taky dopadl dobře, dali jsme góly, přestože jsme na začátku prohrávali, tak jsme to otočili, bereme 3 body do tabulky a budeme pokračovat takhle dál.